krumlíkem, tak se na tak prstínka. Asfalt, asfalt, zase jenom asfalt, ať už skončí. Jo, takhle začal náš výstup na Lysou horu. Pořádně jsme se na ní museli naladit a i ten asfalt zmizel. V Beskydech jsem už párkrát byla, ale Lysé jsem se i kvůli zástupům lidí vyhýbala. Ale stálo to za to. I přes ten jeden fujtajblík na cestě. Trochu smutné bylo, kolik lidí na Lysé přišlo o život. Nevím, v kolika případech za to mohla obyčejná lidská blbost, nebo nešťastná náhoda a nehoda, ale tolik mrtvých bych tu nečekala. Vrchol zdolán a 1324 metrů je pod námi. Meteorologická stanice, televizní vysílač, chaty s občerstvením, kdyby to tu nebylo, mě to nevadí. Ale jsme tu! A výhledy jsou krásné. Petr Bezruč atmosféru Beskyd vystihl přesně. Jsou tichy, jak ten černý bor, co kryje jejich hlavy sivé. To hřebeny jsou našich hor, to Beskydy jsou zádumčivé. No a tak využijeme toho luxusu, že se tady vaří a dáme si nášup, ať se nám dobře slézá dolů do Ostravice. A jo? Ano. Přibližně jak Becherovka. Tak chutná trošku. Je to podobný a je to sladší. Tak pálisá. Ten sestup je nějaký veselý, trošku nám hrabe. Co bylo v tom jídle?
a malá podhorská osada Ostravice, kterou protéká stejnojmenná říčka, se blíží. Trošku si ji prohlédneme, dáme zákusek, protože fajný vagonek nemůžeme vynechat. Cestou domů výlet zakončíme koupáním v 50 km vzdálené Karolince. A pak dobro.